Svatá Hero. Možná, kdybych to... Ne, kašli na to. Seš moc starý, než aby ses do toho motal. Ale když se nestanu pravým hrdinou, nikdy nebudu snět zpátky za svým otcem Diem. Zadrž. Tak Zeus je tvůj táta, jo? Zeus, zrovna on a tvůj táta. Ten hrmovláce, jo? Přečteš mi pohádku, tati? A on, kdysi za dávných časů. Já nelžu. Prosím. Ty bys vážně rád se hrdinou stal, Vupidu. Já už viděl troubu pár úplně stejných případů. S každým došel jsem jen pro zklamání, bol. Hej, na to lék není k mání. Proto říkám ti já, i když jsi Cynthia, když mě žádáš o ty služby mé, já odpovím jak muž. Proč ne? Ty se mě ujmeš. Ujmu. Nebudeš litovat, file. O bohové. Když s tím začnem, mám formu. Ovej. Já už jsem to vzdal, tu touhu, ať přijde on. Tady kluk, co z něj by se vážně stal šampion. Co trofeje sbírá, co výhry si hlídá, aspoň druhá třída, však ne. Je tady Greenhorn. Já slávu jsem opustil, kariéru vzdal. Můj sen byl jen líně žít, trávu žít a nic dál. Ty však musíš mít rádce. Když máš něčím stát se, to půjde mi hladce. O já, bolí mě srdce. Naději poslední v tobě mám, jsi tu. Ač hochu jistě nejde tě zvát, muž snů. Já trénoval fráju a bez úspěchu. Naději si mou s tebou na to jdu. Pravidlo 5, zachraňování slečinky. Vždycky s ní zacházej opatrně. Ne! Pravidlo 95, chlapče, soustřed se. Pravidlo 96, mír. Dýchá vzduch i polobůh a někdy směšně působí. Nevěř sám těm báchorkám, co vyryté jsou v nádobí. Ten úděl být hrdinou musíš vážně brát. Tam stejně jak v umění musíš srdce dát více než sílu, mít pár velkých cílů a dál mít se k dílu a růst. To se mi líbí, mám pokus poslední, poslední svůj skok. Před tím, než skončím pod zemí, sním jak cvok. Tak přines mi slávu a splnění snů. Stoupej, výjíždi dál a lámej hroty skal. Splň, co jsem si přál už od svých dál.